Žádáme cestující, aby při pohybu v kolejišti dbali své osobní bezpečnosti a nevstupovali do kolejiště před zastavením vlaku. Vážení cestující, osobní vlak číslo 6108 linku 11 společnosti České dráhy ze směru Česká Lípa hlavní nádraží přijede ke třetímu nástupišti. Vlak dále pokračuje ve směru Libochovice, Louny a Louny město. Pravidelný odjezd ve 13 hodin 43 minuty. Nepřibližujte se ke koleji, na kterou vyjíždí vlak. Vážení cestující, osobní vlak číslo 6131 linky U 11 společnosti České dráhy ve směru Úštěk odjede od druhého nástupiště. Pravidelný odjezd ve 13 hodin 45 minut. Žádáme cestující, aby při pohybu v kolejišti dbali své osobní bezpečnosti. Stanice Litoměřice Horní nádraží. Osobní vlak číslo 6108 linku 11 společnosti České dráhy ze směru Česká Lípa hlavní nádraží přijel ke třetímu nástupišti. Vlak dále pokračuje ve směru Libochovice, Louny a Louny město. Pravidelný odjezd ve 13 hodin 43 minuty. Prosím, ukončete nástup. Vlak je připraven k odjezdu. Vážení cestující, osobní vlak číslo 6131 linky U 11 společnosti České dráhy ve směru Úštěk odjede od druhého nástupiště. Pravidelný odjezd ve 13 hodin 45 minut. Žádáme cestující, aby při pohybu v kolejišti dbali své osobní bezpečnosti. Osobní vlak číslo 6108 linku 11 společnosti České dráhy ve směru Libochovice, Louny a Louny město odjede od třetího nástupiště. Pravidelný odjezd ve 13 hodin 43 minuty. Žádáme cestující, aby při pohybu v kolejišti dbali své osobní bezpečnosti. Stanice Litoměřice Horní nádraží. Osobní vlak číslo 25511 linku 10 společnosti AŽD Praha ze směru Most. Pravidelný příjezd ve 13 hodin 42 minuty přijel k prvnímu nástupišti. Vlak zde jízdu končí. Prosíme, vystupte. Stanice Litoměřice Horní nádraží. Osobní vlak číslo 6108 linku 11 společnosti České dráhy ze směru Česká Lípa hlavní nádraží přijel ke třetímu nástupišti. Vlak dále pokračuje ve směru Libochovice, Louny a Louny město. Pravidelný odjezd ve 13 hodin 43 minuty. Prosím, ukončete nástup. Vlak je připraven k odjezdu. Vážení cestující, osobní vlak číslo 6131 linku 11 společnosti České dráhy ve směru Úštěk, pravidelný odjezd ve 13 hodin 45 minut odjede od druhého nástupiště. Prosím, ukončete nástup. Vlak je připraven k odjezdu.